Strana 56, cvičení 6. Přečteme si zadání ze zadaných římských číslic. Sestavte co největší a co nejmenší číslo. Každou číslici použijte jednou. Tak v úloze A mě nabízejí jedničku, desítku, desítku. Tak, největší. 10, 21, víc to nejde. Nejmenší. No, takhle se to číst nedá. Takhle to nejde. A, takže 10, a potom ale mohu tohle otočit. 1 před desítkou, 19. Hm? Tak, jak to tady? 50, 55, 56. Tak, pětka před 50 nemůže být, tam může být jenom 10 před 50. Tam to se dělá jinak. Takže 50, ale tohle mohu otočit. Jednička před pětkou 4, 54. Tak C, -čko ještě zkusím já, a D, -čko potom si zkusíte vy. 10, 15, 16, 10 a otočíme 14. Tak, teď si nemusíte přerušovat video, já chvíli počkám, abyste si mohli zkusit to, to D. -čko. Tak, jak jste uvažovali? Tak, C. Co to je? No, jak to byla ta básnička? Ivan vedl sený lesní cestou do města. C. -čko, stovka. 100. 110. 110. 111. No a to nejmenší číslo. Desítka před stovkou, 90. A jedna k tomu. Podíváme se na řešení. Jo, to máme dobře. Mhm. Bezvadný. No a teď už si to video přerušte, protože tohle už zkusíte sami. Výborně. Tak poctivě se vypočítali, takže to ještě dáme dohromady. Tak, tady máme D, což je 500, 600, 610, ale ta stovka může být před 500, čili to je 410. Tak tady je to něco podobného. 500, 601, otočím 100 před 500, to je 401. A teď tady 50, 61 a Desítka před padesátkou, 41. Tak, taky jste takhle uvažovali. Já si myslím, že pokud se tak uvažovali stejně jako já, tak jsme uvažovali všichni správně. Já si myslím, že tohle to byla hezká úloha na římské číslice a pokud byste ji někomu někde dali, tak si myslím, že s ní potíže bude, bude mít, ale vy už se v římských číslicích vyznáte, pro vás je to lehké.